to jsem já. Zase. U hry Assassin's Creed 4 Black Flag. A začal jsem tady hned u hlavní mise. Orlí pohled, teď jsem ho právě použil, takže mi nemusíš vysvětlovat, jak to funguje. Volitelný úkoly, máme si najmout tanečnice. Tak já to klidně udělám, protože jsem se záznamem trochu něco udělal, vidíte vedle minimapy. Tam mám 8653 reálů, což není málo. Takže si můžu dovolit. Oh my god. Tady ten nejhorší mise na začátku, protože to je úplně hrozný, protože tady nenávidím sledování. Vůbec to je úplně hrozný. Je úplně hrozný prostě někoho sledovat, to nenávidím. Dělej, zalez. Tady se schováme. No já se asi najmu a nechám je tady prostě vzadu. A budu to dělat po svém. To budu dělat. Mago. Kašlu na tebe, seš neschopný, Edward. Takže super, tady se baví o popravě a my teďka budeme docela dlouho sledovat a vůbec tady nemám rád sledování. A horší je odposlouchávání. Ještě označím tady toho druhýho cápka. Označím toho druhýho žlutýho, co potřebuju bezva. Takhle. To hajzl. Zabni. Dobré. To se vůbec nechápu, jak se mi tady to povedlo. Protože mě viděl, jsem za ním přeběhl a takhle jsem prostě zabil zezadu, ale nevadí mi to. Si vezmeme fragment. Dobré, doskočil tam. Jo, tady to jde, tady to můžete dělat s kočičkama. Vám dřou o nohy. Nebo dřou, já nevím, jak se to jmenuje. Drbají, nebo prostě oblíhají vám nohy. To je takhle. Ale jak má
mám ty peníze, tak vidíte, moc truhel jsem tady z toho nepozbíral. Hlavně jsem udělal asasinský kontrakty, protože mám jenom 7 truhel sebraných. Když tady ukážu vlastně... Dělej... Edwarde! Co děláš? Já to takhle nikdy nedám. Když je Edward neschopný. Kolečkem, jo. Vidíte, mám jenom 8 truhel. Teďka zazvoní zvon a oni začnou zdrhat, jo? Jo. Potom, když se rozběhnou, tak už je lepší je sledovat po zemi, protože u těch střechách je to potom náročný docela. Musíte si dávat pozor, oni se potom občas otočí a kouknu se, jestli za nima někdo nejde, což nechápu, prostě nesmysl úplnej, ale jako je to udělaný prostě, že prostě za nima nemůžeš běžet úplně normálně. Prostě za nima nemůžete běžet těsně za nima. Doufám, že se teďka neotočí. Dobré. Tím se neotočej. Tím se neotáčej. Jo, tam, tak. Běžej tamhle. Super, už tam skoro jsou. Rychle běžíme. Jo, teďka skáčou prostě úplně jako nějaký asasíni, nechápu. Ten tady má Noble Habit prostě a koukejte, jako úplný asasín odraz, jak prostě úplně gigantický odraz a jemu to nedělá problém v tom svém fashném kabátku. Jdeme, dělej. Je to úplně hrozný tady tam se, já ji úplně nenávidím. Jo, teďka je budu muset začít odposlouchávat, myslím. Pokud se je dobře pamatuju. Zalez mezi. Omg, jež, tak už přestaň a začněte kecat a jděte. Tady to je odposlech 80. stupně. Ty vogo.
bych si rád sednul, jestli to bude možný. Jo, dobré. Jo, ježišmarja, to je úplně hrozný. Tady tam je úplně na nic. No, Angličanovi přesně počet mrdů. Jak tady ta rychlost, ty vogo. Takovou rychlostí. To je rychlost. Úplně šílená. Tady se schováme a jdem čořit. Takže čořím, si tady dám trochu goldu do kapsy, když já moc nepotřebuju. Protože už něco mám 8000. Pusta mě. Jdem čořit. Dělaj. Kašlu na to, tady to stejně nemá cenu. Ach jo. Lakej. Bum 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 bum. Aha. Jsou takový vyšňořený, ne? Toho bych si nikdy nevšiml. Takový všichni vyšňořený, takový košelky. A najednou tam prostě stojí člověk v kápi, který má kordy. Bych si a vůbec nevšiml. Super. Super. Teďka už jenom sledovat kapitána. To mi nedělá problém. Pust mě. Tady to ani nemusím a nebudu označovat. No tak jen tak, že z randy se ho můžu označit, ale... Super. Tady se zamaskujem. Ach jo. Tak. Běž, Edwarde. Tady vylezem sem nahoru. Super, hop. A kouknu se na něj. Super. Až polejte celkem 500 metrů. Ne. Ty píču. Nekoukej na mě, ty smrde. Teďka už stačí jenom ukradnout klíč. To stačí jenom včořit, tak já počkám. Ne. Ne, Edwarde, já tě zabiju. Super, tady zůstaň.
Teďka. Komín. Druhý komín. Střecha. Spadni! Ne. Nahoru. Tady prostě na tebe skočím, s tebou nebudu patlat. Vás tam nechám stát, nechápu, jak si to nemohli slyšet, že jsem tady prostě spadl chlap na jinýho chlapa a zavodl do něj meč. Nechápu. Teďka nepouštějte se do žádného souboje, platí to už od téhle doby. Nevím. Kašlu na to. Doufám, že se ještě tady to nepočítá jako souboj. Jestli tak prostě nebudu mít 100%. Já mám nápad. Pojďte sem, kluci. Blok. 1. Ten neletěl. Vyblokujem. A leď. Trochu koupáníčka vám prospěje. Nic vám nestane, když se trochu vykoupete. Dělají tudy bezva. OMG, Edwarde! A tak když se ti to líbí, vylez tam, dělej. Po těch kůlech to bude rychlejší, víš? Já chápu, že ty to možná nerozumíš, ale... Hop, skákej. Už mám 9000. Ach jo. Dobrý den. A mogu tam je tenhle boost. Kus boost. 2 kus boosty. Tebe se pokusím rychle nabodnout, super. Pojď si o schody. Tady to vám tady zapálíme. Pojď. A ještě vám tady odběhneme. Ach jo. Třeba solidní výbuch. Hop. A hop, protože ten fragment bych si celkem rád vzal. Vorde vylez. Dobré. Hop. Hop. A hop. To je jenom jeden náboj, ale možná se bude hodit. No dobré, já budu muset znova skákat, tak nic. Počkej.
Ale tam to asi nedostřelí. Ale mohlo by možná. Protože tamhle vidím nějakýho týpka. No to tam nedostřelí. Taková gigantická puška. Myslel, že začne padat, ale dobrý. Hop. Zase musím tady po téhle stěně. Já na to kašlu. Hop. Ne, nečum. OK, tak už jsme v boji. Ještě bych mohl zkusit kufnout. Jo, to vyjde. OK, takže tady máme mrtvýho. Hop. No a on ho nakopne o tu stěnu, já chtěla, aby ho překopnul. OK, tak si jdem zabojovat, chlapci, když se vám chce. Stoupnu tady. Ne. Pojď sem, lidský štít. Kdo mě vůbec skrz ty bedny může střílet? Já bych vás chtěl tady hodit dolů. Mago, ty jsi s ním nehodil, Edwarde, pojď. Mago. Ne, pojď sem, kámo. Tebe potřebuju. Super. Kurzbušt. Jdeme. Prostě ho zabij, Edwarde. No. To je lepší. Ne. To netrefíš. A on to trefí. Tak pojď. Prosím, neschazuj ho. A on stejně spadne. G. To nevyjde. Ach jo, ty vogo, vás tady je. Víte co? Mám nápad. Tebe vyblokuju. Tady jedna dýmovnice. Jeden. Druhý. Třetí. A čtvrtý. Já kašlu na vás. Hebni. Tak a teď se konečně dostaneme tady. Oh my god, on jsem vážně, ale je ještě další blbec. Tak to jsem nepobral. OK, super. Vlez tam. Vlez tam, ne lez po těch dveřích. To jsou dvě odlišné slova. Ach jo. No super, máš svoje mapy, ten cukr to můžeš nechat. Já měl za to, že na tu šůzku nesl jenom jednu bednu. Oni mu asi sebrali z celý lodě, jako nebo co? Já se chci kýchat. Ne, to musím vydržet.
ta cesta dolů bude poměrně jednoduchá. Easy. Plaveme tamhle. Dělej, okej, trochu. Mám pocit, že stihneme vlastně jenom tady tu hlavní misi, protože začal jsem nějak v celou, mám za to, nebo jak dlouho natáčím, já nevím. Se kouknu, jak dlouho natáčím. Že víc toho nestihneme. Ale teďka bude video z jiné série už. Už nebude video tady z toho. No, tady přes ty lodě to vem. No já nevím ještě co, asi budu natáčet za další vlastně sérii, ale uvidím. Přesně 90%, jak jsem říkal. A já se tady s váma rozloučím. A uvidíme se někdy příště, takže zatím čau.